Firma Bad Blood mě nepřestane překvapovat svýma kreacema a taky zároveň velice pěknou kvalitou zpracování při těch cenách, které mají. Celá ta série jejich pevných nožů je nádherně udělaná, velmi pěkně designově a velmi slušně zpracovaná. Skutečně na ty ceny to je krásné zpracování, za to by se nemusel stydět ani některé vyhlasnější firmy. No a tohle ten zavírák, to je nádhera. Ten vypadá skoro jako od Foxe nebo od Lion Steel, ale není. Je to firma Bad Blood. Krásná šavle, dlouhá. Kamenný, tesaný kámen, moderní úprava povrchu střenek. Příznivci velkých, hodně velkých zavíráků budou mít radost.